To zničí. Co? To zničí. No, a aspoň, že si hraje, že jo. Než by tady byly jak bubáku. Pořádně. Takhle to můžeš udělat s nábytkem tady, jo? Pak si jim zatopíme. Musím mi bude dělat třísky. Víč. Tak co, už tě to nebaví, už to rozbil. Už to rozbil, ještě tam je druhý kolečko, ale. Držte a přetahujte se. No drž. No pořádně. No drž. No uvidíš, no. Nechceš, není. To je lípit, jsi takový najzlík. Dámy a pánové, historie tohoto sálu je velmi zajímavá. Tady u tohoto krbu byla prolita krev. A toto je František Leopold, vévoda z Ronova, nešťastný manžel Anny I. proslulé jako francouzské krásky, která velmi často přidala milace a jeden z nich Filip. Tak jak ti to nesere, jo? Oba vás budu mučit dohromady. Tak to je to je víc komediant tady, co? Co? No, jak se mi líbí. Co ty tady, vole? Už se nechci dívat, máš novou takovouhle zábavu. Likvidace skartování dřeva. Pepičko, dnes večer vám všem ukážu, jak to tenkrát bylo. To drbeme, hodně. Pane kapitáne, vy máte tenkrát divadlo. Nezahrajete si s panem profesorem na Megrena? Prosím, paní, já a Megrena, já totiž neumím tak plně francouzsky, ale už jste se vás za něco zeptat. Jak jsem se rozmyslela s tou naší koncertnou. Zámecký park s takovým nádherným jezerem je ideální prostředí pro Rusálku. Jedná s Národním divadlem dnes do Petrovice. Pane profesore, řekněte, kdo by se jezdil za okamžiky? Se nesmí mlátit pejskové dneska, víš? Se nebájí, tak mi tě tak nenápomene do bar. Bůh ti budu tam. Tak jsem si na tom chutnal.